Dobrý den, páni a dámové. Vítám vás u nového videa, zase série Long Drive. Jo, asi je to tak 3 měsíce zpátky, ale to je jedno. Co děláš? No nechci vám nic říkat, ale pozval jsem si hosta a dokonce i do The Long Drive, můžeš pozdravit. Jak se máte? OK, už je radši pozdal ten volant. Ty pojď sem, počkej. Dej mi chvilku. Pojď za ten volant. Aha, to už jsi pryč. Tak dobrý. Tak pojďme papa. Mimochodem lidi, toto nebylo vůbec takový škaredýho, já jsem ho chtěl jenom mu dát to zbraně jako dárek. Pojď na mě. Pardon lidi, to byla. Budu muset vystřihnout skvěle. Takže, no jakože nechci vám nic říkat, ale jako doufám, že si pamatujete Trábíka, pěkně kvalitní auto. Na rádiu nic nenaladím. Proč je to vájemku? Szinte csak móka. Megvéd az savas esőtől. Vulkanikus... Tak pojď, jdeme na to. Vypneme světlo. Ne, to jsme světlo, jdeme na to. To je normálně banger. Zavři ty dveře a jedem. No, jdeme. No počkej, já musím odbrzdit. Dokud nechci vám nic říkat, ale toto je série kompletně bez cheatů. Já jsem se jí dal tu zbraň jen tak jakože ze srandy. No vy máme i pleš. Doufám, že se vám to líbí a proč jdu extrémně pomalu, to nevím. Jde to! Jdu další oběd. Buď ticho. Tak jo. Pojď. Oběd máš tam dole pod kolama, ještě před. To je normálně nejlepší hudba, já už ji vypnu, protože to potravnost. Jedem! Jedem! Chtěl bych tam připomenout, nebo nepřipomenout, ale říct, že já tuhle hru hraju asi poprvé s Tomem, takže já v té hře moc jako věcí neumím. A teďka bych si potřeboval zhledat jednodušší věc, jak se dává to, jak máš na té obrazovce. Cčkem. Co je jako kamera? Já chápu, že moc neumíš anglicky, ale... No, děkuji. Prostě tam 2 lodi už. Jo, tam jsou 2 lodi, tam tady. Kašle na ně. Bude tam benzín. Mě nezajímají 2 lodě blbý. Takže nechci vám nic říkat, já jsem vám to možná neukazoval, ale já vám to teďka ukážu. Když jsem vám to možná ukazoval, Tondo, ty vystoupíš povinně se mnou. A já vám ukážu. Ty mi ujedeš. Neudělám. A já vám ukážu, jaký je motor, jak vypadá. Ano, mimochodem tohle je motor. Toto je celý motor. To je dobrý, a toto je jenom jedna blbá nádrž. Ježiši, to jede. A toto jsou nějaký trubky. Dobrý. Ne! A já si dělám srandu, já tě neujedu. Ne! Bochu! Jestli se mám, podíval se. Bere nám dozadu. Bochu, pojď té lodí, nebo by to je. Ale kašli na loď. Bude tam chlást, pojď, napijem se. Ale blbá loď, kašli na ní, kašli na ní. Co to je? Hej, tady mám nějakou pusinku, nebo co to je? Mňam. Nepravda, jsem z toho se pošiml. No až teďka, jak jsem to ukázal. Ještě předjedem, fakt? Mimochodem, všiml jsem si. No, ukážu vám to až potom, i když to můžu ukázat takhle. Jak máme hnusný dveře! No, podívejte se na to zrůdu, na tu odpornost. Musíme to pak vytrhnout. To je fuj bleble. Mimochodem, asi bych si přál nový auto a Tondo, jeden dotaz. Proč si nechal otevřený kufr? Já nevím proč, ale mě tam normálně. To nevá, já nic neudělám, dívej. Tak. Mám normálně ruku extrémně dlouhou.
Tondo, ty vyhlížej budovy. Tam je loď. Krom lodí, které nejsou na silnici. Což bude hodně málo. Ale jinak vyhlížej. Tam vzadu něco je. Možná. Kde? Tam vzadu. Na silnici. A jo, to vypadá jako garáž. To hodím drifta. A jedu. Úplnej drift nebyl, to je fakt garáž. Ukáž. Když vypadá to jak garáž, ale nevím. Já mám zabržděnou celou dobu zadní kola. Já měl celou dobu zabržděný zadní kola, proto to nejelo. Já jsem blbej. Ne. No, to máš zabugovaný, ten multiplayer není oficiální. Ty brďo! Už se nám to nesmí stát jak minule jsem naboural do jednoho malinkého kamene a auto celý rozpadlý. Já bych si nějaká garáž, to jako garáž, mám zase dobrý postřeh. Asi to bude garáž, jo, je to garáž. Ale vypadá to dobře. A můžu tam mít třeba nějaké nové auto. Takže jako jestli tam bude, tak budu nejradši. A prostě jedu. A tam je nějaká věž. Tam je nějaká věž. Kde? No. Ne, to má podívat na obrazku. Ne. Tady. Je to ta garáž? Tak tady. Jo, tož... A jo, no, tož to je jenom... Vyspíme se. Si nic neobjevuje. Pojď, povědět, že to je. Jo, lednička! Já se vydrž, já se vyspím. Zatím mi to vypadá jako dobrý. Jako lednička, ideál. Musím říct, že ne. Když to fakt ideál, musím říct. Tam je nevidím do písečnou bouře. Vydrž, já nám rozsvítím. Ale ona brácená. Dívej. To nevypadá jako nový auto. Pěkný. A kdybychom našli motor z brouka, který je rychlejší, ale je taky chlazený vzduchem. Co je toto? Podívej se. Ukáž? Už to je empty, to je práce. To je prázdný? Jo. Budu světlo, ať se nám to líbí hledá. Je záchod. Vymočím se. Je záchod. To jsem měl použít tohle. Mám olej. Motor! To je slabý. Bez tak. Takové. A proč ten záchod normálně jde rozbít a teď Mám jde? dveře nějaký. Jasný. Ten záchod jde normálně rozbít. A teď už šel. Doslova mi zmizel Ne, mám tady asi toto, diesel. 40 litrů. To já ukáž. To je nejrychlejší motor. To je alkohol, ty diesle. Proč není motor z Trabanta? Tu má tady nějaký motor pod tebou. No však to je ten nejrychlejší. Tady ještě nějaký tento. A nové dveře. Proč já to piju? Nové dveře. Nové dveře, ne? Olej. Mám tady olej. Ani ne litr. Jsem tady reálně našel sklo. What? A nový nárazník. Tady je motor z brouka! A jsme v klídku. Ten motor z brouka je chlazený vzduchem. Ale mám problém. Co? Pozor. To je doufám motor z brouka. No je. Ale tam je hodně oleje, nevím, jestli to nastartuje. Mám nové dveře. A budeme muset vyměnit nádrž. Ukáže tady ještě nějaká nádrž. Hledej benzín. To není benzín. Hele, chodíč. Hledej benzín prostě. Bok. Amo, tejku, v klidu. Olej.
benzín a olej. Že se nemá připojit nějaký další kámoš. A nepřipojí. Víš jaký? Jo, nepřipojí. Jsem ho viděl, jak se... Ten server je nastavený pro 2. Tady je voda! To je mi úplně k ničemu, ale... A tady je toto. Tady je rakev. Rakev. Detektor kovu! Kladič. Mám olej a benzín zároveň. Litr a 6. Nepotřebuju olej a benzín. Potřebuji prostě jenom benzín. A pomoc! Pomoc! Co za pomoc? Oh! Já se nemůžu dostat. Nevím, jak daleko s tím dojedem, ale... Bude to muset stačit. Může pomoc! Ono to tam fakt jde tady jako nádrž. Nějaká puška, to z pušky. To má nějaká puška. Tak. To rozbrouka tam je, poslechneme si to. To nestartuje. Já tam vlastně nemám olej. Já jsem trumbera. Našel jsi olej? No, mám ledničku, kde je nějaký to město. Tak najdi olej. Povinně. Je ve hře Bloomsbury. Ej, jo. To já to co? Co to můžu zvedat? Co? Dávat. A záleží co? A mám fialovou barvu, dám si trabant to na fialovou. Ne. To je nějaký motor. Ten je slabý. Dobře, to já nevím. Myslím. Kaš. Jo, ten je slabý. Olej, musíme najít olej. Se nenajdeme olej, tak je to fajn. Dobře, jdeme. Mám olej a benzín dohromady, to je to. Ale já bych udělal první úpravy. Já bych udělal první úpravy, až se tam dostane. Oni se mi lozy. Já mám olej! Já mám olej! Mám diesel, litr a toto. To potřebujeme. Dáme tam nejsilnější motor, pokud to bude. Ten je taky na benzín, takže ho tam dáme. Dáme, to bude dobrý, to bude dobrý. On sem nepůjde, protože ono je to... Tam nemáš... Dáme si tuning auto. Pozor! Vytuníme si auto. Dáme tam nějaký nový náraz. Berem radši tady chladič pro jistotu. Dáme tam nějaký nový náraz. Jo, však já už vím jaký. Už to mám i vymyšlený. Zažívají. Máme vodu. A máš ještě 5 minut. Máme vodu. Boom. Já to tam dám. A pope. Já to tam dám. Co? Já to tam dám. Tam nestrkej. To tady nejde. Ten motor je extrémně těžký. To je jak těžký. Pojď a pojďme pojďme. Ale to nemůžu, to je extrémně těžký. Na tady odnesej tu. Tak mám. Já nevím. Už dobrý. Jo, teď se mi to začalo extrémně lagovat, ale už dobrý. Dáme to do pryč. Co je tady všechno přidělané k tomu? Aha. Králík. To ne. Ne? No. To je zbraň, toto? Kož. Nevím. To nejde vzít.
Jaký dobrý ten tam. Jej. Prostě nejde oddělat. Dej to tam. Aleluja, je to vytáh. Jo, aleluja. Tak, vezmu. Připevním a dívej. A máme mnohem víc uložení. Něco hrozně čeká. No. Co občas dělá u bodu. Já bych vyměnil nárazníky. Co to má? Co to bylo? Co? Tady jenom do toho. Jenom taky. To světlo. Dáme ho tam, pojď. To má nějaká šedá barva. Ale stříkačka. Tak. Pane bože. To je králík. Ne. To je králík. Kde? Kde? Ano, natáčíme. Tady v tom co? Kde? Tady. Já tady žádný nevidím. Žádný opravdu to nemám. Prý toto bereme jistotně si nám. Co mám udělat? Nic. Je to co spraví. Měl jsem tam předtím nárazník, dobrý. Dobrý, prostě už nasedáme a jedem. Jo, počkej. Počkej. Startuje to? Proč to nejde? Já jsem tam nenapustil ten olej. Napojil jsem na moji obrazovku. Ať už to jede. Oh! Počkej, já jsem stoupil. Já jsem si na chvilku odskočit. Jo. To měla za chvilku Jo, sedí tady normálně hodnej klučina, hodnej. Dobré, jak jedem. Přijde že to jede líp. Jsem si zapomněl z toho některé věci vzít. Tak, a kde je Tonda? A je. Lidi, omlouvám se a z toho budeme asi toho budeme muset dokončit. Druhý díl vydáme hnedka a potom se to ukončíme. Čau.